Dámy a pánové, příjemný podvečer, ahoj děti. Nebudete tomu možná věřit, ale dneska vás vítám u 360. premiéry pořadu Tak neváhej a toč. Teď přesně vaši předchůdci vybrali. S klipem číslo 2 to bylo velice jednoduché, protože je velmi poetický. A tak tady přichází jeho autor. Je to záchrance, chovatel a propagátor ježků, pan Bohumil Trešer z Třebíče. Vážení ježků je důležité. Nejen pro zjištění vhodné váhy pro uložení k zimnímu spánku, ale i ke kontrole zdravotního stavu. Mladí ježci, kteří opouštějí rodné hnízdo, váží asi 250 gramů. Než nastane zima, mají co dělat, aby z nich byli pořádní ježci. Už jsem tady zdůrazňoval, toto je finálový večer, tedy večer, kdy se to všechno vždycky rozhodne. Je tady takový rituál, že ovšem to napětí stupňujeme. A tak se teď nejprve podíváme, který z klipů z těch 9 to vyhrál na celé čáře u diváků doma. Když jsme sečetli všechny ty SMSky, ty telefonáty a podívali jsme se i na součet hlasů po webu, nebudete tomu věřit, ale byl to právě tento klip. Vážení ježků je důležité. Nejen pro zjištění vhodné váhy pro uložení k zimnímu spánku, ale i ke kontrole zdravotního stavu. Mladí ježci, kteří opouštějí rodné hnízdo, váží asi 250 gramů. Než nastane zima, mají co dělat, aby z nich byli pořádní ježci. Už dosahuje kritických hodnot, tak je nebudeme dál trápit. Jenom zopakuj jména. Bude to pan Trešer, bude to paní Dvořáková nebo pan Povar? Ano, toť otázka, na kterou je snadná odpověď. 2, 5, 9, už je to tady a jedeme. Pane Povar, vofous, ale i tak. Bylo to moc hezký, pokračujte v těch závodech na vodě. Pan Povar, 3. místo. V soutěži zůstává pan Trešer a paní Dvořáková a bude to velice těsné, řekl bych. Jedeme dál. A vyhrává pan Trešer, zachránce těch rozkošných lidičků. Já vám blahopřeji, pane Trešere. Já vám to podržím. O tohle už nepřijdete a vy víte, co bude následovat. Vy si teď hodíte kostkou, když vám padne premie, vybíráte si kameru sám. Připravte se na startovní čáru, držte. 4, 3, 2, 1, teď! A pan Trešer si hodil jedničku, blahopřeji, ta je výborná. Už se vám nese, pane Trešere.